Tým záruk kvalit se dnes nachází v Brně, kde probíhá tisková konference Bosch Fresh Festivalu. To je gurmánský festival, který bude na jaře probíhat po České republice. Nacházíme se právě před restaurací Montebu a jdeme se podívat, co nás na festivalu čeká. Bosch Fresh Festival je gurmánský festival. Jaká je vaše úloha? Jak já mám vždycky takovou jednoduchou úlohu, už 6 let, co vlastně dělám s lidmi, kteří se zabývají tímhle festivalem. Já tam budu mít dvě cooking show a teďka mi tady vlastně loni nebo předloni tam přibyla taková novinka, že asi se 4 účastníkama nebo s 5 účastníkama se pokoušíme uvařit jeden recept. A ten je v každém městě jiný nebo stejný po celou? Většinou to děláme tak, že ten recept bývá každý ročník jako stejný, protože ty lidi jsou jiný a není úplně zapotřebí tu produkci nějak zase až tak úplně měnit. A je něco, na co se letos opravdu těšíte? Já se těším úplně na všechno. Já se hlavně těším na to, že v Brně, kde bude mít festival premiéru, budou ti lidi úplně stejně nadšení, jako jsem to zažila vlastně na vlastní kůži v Plzni. Pak jsem teda moderovala ty festivaly v Praze a v Pardubicích. Bosch Fresh Festival se bude konat 7. a 8. května v areálu Riviera, tady v Brně. Je to moc hezké místo. A ten festival je o dobré gastronomii. Obecně, ať se to týká dobrých restaurací, se to týká nesoutěžních restaurací, takových zážitkových bych řekl, ať se to týká potom třeba pivovarů, vinařství, delikates, farmářských trhů, koktejlbarů a tak dále. Je to opravdu široký spektrum. Festival probíhá prvním rokem v Brně. Vybírali jsme dlouho lokalitu. Vybrali jsme koupaliště Riviera jako plně zelený prostor, doplněný o vodu. Ten vodní prvek bude velmi, velmi pěkný. Je to členitý prostor, takže klienti najdou k relaxaci hromadu míst. A obsadíme vlastně celé koupaliště Riviera po obou stranách, kdy v jedné části bude relaxační část, pikniková zóna, areál pro děti a v druhé části jsou soutěžní restaurace a další vlastně producenti.